kudy obrovská gratulace, výhra na půdě třetího týmu Premier League, tak jaké jsou první pocity? No, myslím si, že úžasný, jako všichni jsme nadšení, že se nám tohle podařilo, obrovský úspěch pro celou Slávy a nejenom jako pro nás hráči, ale pro celý jako vedení, realizační tým, lidi okolo, který nám vlastně děláte servis, jako, který jako spousta lidí nevidí a my si toho vážíme, nebo všímáme si toho, že co pro nás děláte a myslím si, že tohle je ta odměna pro všechny, aby jsme přivezli zase do Prahy nějaký skvělý tým, kterým bychom ty lidi nebo potažmo celou Slávy zase odměnili a já jsem strašně rád, že se nám to dneska povedlo. Proti Leicesteru dva zápasy, dvakrát čisté konto, pro tebe, pro obránce, i tohle je to cenné, že hodně se mluví o útočnících, o klucích, co dávají góly, ale ty dvě čistá konta, to je skvělý výsledek. Jo, ale pro nás je to taky super, se Zimičem jsme úplně nadšený, nebo vizitka celého manšaftu, není to jenom o nás vlastně v té defenzivě, my jsme ty poslední, nebo kolik je ten poslední, který tam může něco zabránit. Myslím, že jsme tento dvojzápas zvládli opravdu skvěle jako týmově. Dneska no, v Praze v tom utkání nevím, jestli si vybavují nějakou šanci, asi měli šanci určitě, ale dneska si nevybavují úplně nějakou 100% gólovku, se kterou by třeba Leicester mohl ten zápas zlomit. Takže já jsem rád samozřejmě, že jsme nedostali góla, je to skvělý, ale vážím si toho, prostě, že jsme makali jako celý manšaft. Trošku to připomíná ten vstup dva roky starý do Evropské ligy, do té vyřazovací části, kdy jste hráli s Henkem, tak dá se třeba srovnat ty týmy, jaký ten dvojzápas byl těžší a může to být i další začátek nějakého skvělého tažení? Ale bylo by to skvělé, kdyby se tohle opakovalo. Samozřejmě to, co bylo předtím, to už je historie, na to se můžeme zase podívat zpětně. My jsme rádi, že žijeme teďka, dostali jsme opravdu těžkého soupeře, jsme rádi, že jsme ten dvojzápas zvládli. Byl to, protože Leicester opravdu skvělý mančaf, co jsme měli možnost sledovat, opravdu výborný mužstvo. Nám se to podařilo prostě zvládnout ten dvojzápas, postoupili jsme, uvidíme, koho nám nalosujou zase, ale tam jsou týmy, které prostě jsou opravdu těžký. Tam si člověk už nemůže vybírat a některé věci prostě vám musí vít, prostě všechno musí sejít forma, všechno jedno s druhým, štěstí možná na některé věci. A prostě týmové některý kluci, který musí podat všichni jako na standardní výkony, aby jsme mohli takhle posouvat dál. Určitě uvidíme podle losu, koho nám nalosujou, ale já si to strašně vážím, že jsme tohle zvládli jako manšaft, jsme bojovali jako jeden tým, takže jsem za to velice rád. Provi před chvilkou říkal, že on by si přál Manchester United, tak máš ty nějaký oblíbený tým nebo třeba aspoň zemi, kam by se chtěl podívat do dalšího kola? Upřímně, vůbec netuším teďka, kdo postoupil, ani nevím, jaký tam byly teďka dvojice, myslím, ale vím, že tam ten Manchester je, jestli pojedeme na Old Trafford, tak by to bylo zase jako skvělý, tam by to bylo další extrémní zkouška, ale já se nechám překvapit, ani popravdě nevím, kdo tam je, takže teďka nechci ani střílet od boku, já jsem rád, že jsme tohle zvládli, užiju si dnešek prostě, že jsme postoupili a pak uvidíme, co nám los přidělí a jak se to všechno vyvine.